In the year 2525, if man is still alive, if woman can survive, they may find. In the year 35, ain't gonna need to tell the truth, tell no lies. Everything you think, do, and say is in the pill you took today. In the year 45, ain't gonna need your teeth, won't need your eyes. You won't find a thing to choose, nobody's gonna look at you. In the year 55, your arms are hanging limp at your sides. Your legs got nothing to do, some machine doing that for you. In the year 65, ain't gonna need no husband, won't need no wife. You pick your son, pick your daughter too, from the bottom of a long life. In the year 7510, if God's a-coming, he ought to make it by then. Maybe he'll look around himself and say, guess it's time for the judgment day. In the year 8510, God is gonna shake his mighty head. He'll either say, I'm pleased where man has been, or tear it down and start again. Taking everything this old earth can give, and he ain't put back nothing, whoa, whoa. Now it's been 10,000 years, man has cried a billion tears for what he never knew. Now man's reign is through, but through eternal night, the twinkling of starlight, so very far away, maybe it's only yesterday. In the year 2525, if man is still alive, if woman can survive, they may. Even
přihlásili tam do té soutěže, no. Tak nebo u nás tam jako vybrali, vylosovali nás tam do toho. Jo, a kolik si říkal, že tam máme být? No, asi kolem čtvrtý tam máme být u toho chlapa bohatýho, jak nám to zadával, takže... Jo, a kdo tam bude s náma? Hele, ještě má přijít ten jeden kámoš, ten Vítek. Jo. Takže až přijde, tak tam půjdeme všichni tři, no, my jsme byli vybranými tři právě. Kolik tam můžeme vyhrát? No, má to být 1,5 milionu. Ty fádo, to bude úplně skvělé, já už se těším, až tam přijedem, tyjo. Když tak si to rozdělíme a no, utratíme to všechno na jedno. Ahoj, ahoj. A? Čus. A ty vádo, dlouho jsme se neviděli. Tak já, kusí. Dobře to jde. Tak co, jen si sednout, ne? Jo, dobrý. Pokecáme ještě o něčem. No, když ti něco řekneme. Zem, jo. Pojď sem, ty, pojď sem, nebudeš sedět tady. Sedni si s náma. Ty vole. Pojď s náma, víte, je nejlepší. Se to bude. Ty vole. Tak co ta soutěž? No, máte bejt ve 4, tam máme bejt, u tamto chlapa bohatýho, jak nám to zadává. No a pak půjdeme nějaký lesa, jako kvůli tomu. Co v lese, prosím tě? No, tam to prý se bude odehrávat. To takhle. A stihneme to v tý 4? No snad jo, zajdem tam autem. Tak to jo. Jak se těšíš, víte? O, těším. No co se bude hrát? No o nějaký prachy, prý 1,5 milionu tam celý. To je pěkný. Ty fara. To je fakt moc. Půjdeme se požrat. No to zapijeme určitě. Tak si běž. Všichni tři půjdeme. Ještě vláčí něco, říkalo, že to musí na pole náčí. Já jsem myslel, že tomu nese docela dost to zemědělství, ale tak každý by si chtěl přivydělat. No, tak my jsme rádi, že jsme se mohli zúčastnit, teda že se zúčastníme. Tak já jsem teda poslal to oznámení, no, že ohledně té soutěže. My jsme se museli sejít tady, protože někde ve městě to nebylo špatný vrasa, nějakou celé tisíce. Sice by nic jen tak říct nemohli, ale... No, vlastně, takže rovnou přijdeme k tomu. Tak, tady kousek nad městem, v téhle oblasti, v tomhle lese, se bude nacházet kufřík. Mm-hmm. Aby to bylo takový srandovní, jak jsem tam dal takovej ten, jak děti nosej do školy. Takovej ten na ty pastelky a tohle, takovejhle. V tom kufříku, v 5000 je 1,5 milionu korun. Tak to je výborný teda, to je. A to je škoda, že vlátí, co? On se asi zúčastní pak s náma, jo, ale že to nemůže být tady teďka, no. A bude to někde jako zahrabaný? Jako kufřík zahrabaný nebude, aby byl vidět. Nebude, tak tím líp, tak takže někde mezi listím ho najde. Jo, někde tam bude položený, bude vidět. Jo, a za jedno to tak bude, za jedno to začne. No, přibližně za hodinu. Tam máme být u toho lesa, jo, tam jde tak tam bez. Dobře, tak jo, tak se budeme těšit, takže mapu tam máme, tam to nakreslený. Mapu vám tady dám. Dobře, takže jo. Takže ještě nám tak pak budete nějak volat nebo něco, jo, v kolik tam máme přesně teda, o tu hodinu jste říkal. Mm-hmm. Dobře, tak jo. Tak tady to máme nakreslený. Tak vám děkujem. Jo. Tak to budeme těšit teda, no. Dobře. Tak to najdem. Ještě se uvidíme. Jo. A zase. Co by mi to chtělo nějak stížit, ne? Tak jim ten kufřík nějak schovat. Uvidíme, co vymyslíme ještě. Jo, no. Připadá mi docela namyšlený. Doufám, no, že si s těma prachama nedělal srandu. Na ty prachy má, když to takhle řekl, že jo? No. Že tam ten kufřík to má být. No to doufám. Ještě se musíme domluvit s Vítkem. No, aby to stihnul, že jo? Aby se musí no, dojet, hodinu, hodně, no. Když teďka vláčí, tak aby to sem stihl. No, no tady ta mapa, tady ten lesík, tak doufám, že to tam najdeme nějak, no, já jsem to taky zvědavý, jako. No někde v lese, hlavně, aby se z nás nedělal srandu, protože já nebudu běhat celý den po lese a taky, hledat... Hlavně zahle, tam musíme najít, jo, tam, kdo to tam najde, jsme to zvědavý. No.
nás. Tam zajdeme, ne? Já se těším, až najdeme ty prachy, to bude nejlepší. Bude sranda. Jo. No to taky zvědavej, ty, jaký to bude. Já nevím. Je to hezký les. A ty víš, kde jsou? No to neví nikdo přece. Tam musíme najít. Tak pojď, budeme tam. Ne. Pojď si pro ně. Dovejte, rychle. Ty vole, co? Já jsem nechal otevřený to auto. O, tak tam jde. No, a jsme se zase vraceli. Se vracíme, no. Tak dělej rychle. To ještě i ten baťok, jak jsem tam nechal taky. Hey, doufám, že tam máš aspoň ty lahváče. To víš, že mám. To je zase myslí a chlas, já jsem. To je strašný úplně. Mám tam i svačinu. To zase dám. Všechno máme. To. Jo, ano. No jo, ale počkejte. Co? Když tam jde o to, že to ten kufřík najde, tak toho ty peníze všechny budou. No jo, to je pravda. Ty jsi zvládal. To. No. Musel s cizím snem, jako s kufrem nad nádraží stát. Mí cesty jsou už jiný než táty, já nemám chuť být vypospotem táty. Mám svůj svět, tím nad vymyšlenej. O, ifo, jsem nečekal, že to hledání těch prachů bude. Mám svůj svět, tím nad vymyšlenej. Asi může být. Zaplatím, ale tím, co v sobě mám, jen tím, co dneska prožívám. Je, hele, na stromě. Kam ty jdeš? Počkej, já ti chytím. Potem. S tebou do svých snů se podívám. Mí cesty jsou i něco víc než dálky. To nevě znám jako postav do obávky. Mám svůj svět, jinak vymyšlenej. Kde ten kufřík může být? Kam ho mohli schovat? Tamhle by něco mohlo být? A v nic nebude. Ty děl! Ty jsem dál tu blbou větev. Ty vado. Co tady bude? No,
ale nic tam není, to je strašný. Jeste, Luba, než to najdem. A tady sednu, já už mám hlad. A co pak tu máme dobrýho? Nějaký lahváče. A tady. Kačky. Chleba. Potice. A dáme si pekáčky. Dobrý. Ondro, to jsem rád, že jsem tě našel. No, celý den tady hledáme tu věc. No. Pivko. A to poták, no. No, to si tady s tebou dám. No. Upni mi tam jedno. Jasně. Tady máš pivko, víte. Tady máš chleba. A ty máš... No, upni si tam jeden. Tak. No, tak si dáme. Dobrý jsou. Mám tady otvíráky. Jde sebou. Tak, ať tady otevřu to pivo, víte. Dám si taky, ne? Dám si. Ty si nedáš? Taky si dám. Už se tady cpete, co? No jo, už to chtělo. No. A čau. A čau. To je strašný. Ten se polil. No, dej si, já nemůžu, já budu řídit. Já nechci. Já taky budu řídit, no až, až za chvilku. No, tak to víš, chtěl by to aspoň odřídit. No já to taky mám sebou. Tak si dáme, ne? Takhle. Podívejte. Máme tu všechno. No všechno ne, ten poklad tu nemáme. Pak to najdem. To ty si nedáš? Já nechci, já chci najít ty prachy. No to já taky. No, tak se snaž a nežer tady pořád. Pak to nějak najdem, ne? Že jo, víte? No. Už tady hledáme půl hodiny a kde to je? To je strašný úplně. To ještě díl. No. To bude hodina. Tak popojedem. Popojedem. Tak na zdraví. Ať to najdeme. No. Tak já půjdu napřed. Já to najdu. Tak ať jde, no. On to se nenajde. Hele, se jdem na svačinu, budem hledat. No budem hledat i s tou svačinou. No, jdem. Možná napřed, hele, aby nám to nevypouk. Tak jdem. Platí, jo. Ale víte, třeba platí to, že čím víc to pivo vypijeme, tím dřív ty prachy najdeme. No, to už bychom je měli mít. No to možná jo, no, ale zatím je to nemáme. Oh, víte, na zdraví ještě. Ale tady krásně, člověče, ale zase bychom asi měli jít hledat. No, ještě chvilku posedíme, viď. Ještě budeme sedět, sedem na to. Člověče, to by nebylo špatný tady vzít tady ty klády, tady ty dřeva a udělat tady z toho pořádní ohniště, hele. A opíst tady prase. Opíst tady prase. Já pořádný mejdan. Koupit sem sudy, hele, piva. A až to najdeme, ty peníze. Tak to tady oslavíme. Tak jo. Tady uděláme velký ohniště. Pak tu i přespíme. To bude dobrý. Jo. Tak ať ty prachy už konečně najdeme. No,
tam do něj není ten kufr. Ne, tam to není. To nemá cenu, ale ty tam ani nebyl. No. Možná tam dělal srandu prostě, jo, tam dělal to. No. Co je to, ty už to čekáš? Já fakt nenašel. No, my taky ne, tam to není prostě. To, jako, to nemá význam, ale to asi to jede. Tak otvěrej a jdem. No, jako, ale to škoda, protože já jsem za ty prachy těšil, jako jo. Ale on tam je, ten kufr. A jo. On byl pod autem. Ty vole. Tak počkej, zastav jdem pro něj, ne? No jasně. Konečně. Jo, jo, je to ta 1,5 milionu. Každý půl víče, hoši. 1,5 milionu. Tak to máme. To je fakt moc. Tak to je paráda. Tak to bereme. Takže... No jo, do auta. Jak to teda rozdělíme? Každý půl míče, jej, to říkám. Každý půl milionu. Jdeme se ožrát, kusí. Jdeme do hospody. Jdeme do hospody. Tak čau. Jdeme, hoši. Jdeme. Paráda. Je to nejmenší. Let's go, pal.